Konečne mám taký čas sa zapažiť. Tyba, to je stroj. Tyba, nahoď to. To je stroj. Tyba, tam ješ. Tyba, kam patří, tam ješ. Uklidni se, uklidni se. Tyba, kdo za sklep? Sejme to. Kdo za sklep, kurva! Čau, vám díku. Čo, Peťo? Koho to vedeš? Tebe jsem tady vůbec nečekal. Přivez jsem ti ten hal 3000. Pavlis upgradeoval fábku, tak taky upgradeem výkon. Děvčata. Čop, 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 čop. Teď budeš koukat. Patrně. Hanzi, to ti zatopí barák na zimu tohleto, to je výkon. Odneste to. Děkuji pěn volky. A bacha na to, jsou v tom dají perfiny, ty se nedáš sehnat teď. Opatrně. Tak, dobrý. A můžete jít, díky moc. Jdu, jdu. Tačka, co si chtěte hrát? Ale tačka si bude hrát. Tačka má práci. Sakra, neotravujte furt. Kapuš to. Oni se vezmou podpadky, když mají nosit kompa, ale to spadlo. Jdeme to postavit, pojď. Tyhle, mně se to nezdálo. Ta bedna je strašně těžká. A taky to je za těžký prach, tenko. To je asi ta grafika, veď? No jasný. No, tam to dáme. No hele, tamhle v rohu jsem připravil místo na to. Počkej, to ne. Jak ne? To je hrozný, co to je? To je speciálně upravený to gamerský... To je takový super komp na tomhle tom, prosím tě, proč tu máš tady to? Tady mají být nějaký... Tady mají být... Zaklínač třeba, nějaký dítě. To, to je zaklínač. To bylo z tvýho zaklínače maximálně. To nejde, musíš se odstěhovat. Nemůžu, mám to tady. Vezmem ten komp rovnou sebou a něco ti najdem v Liberci, aspoň nebudeme se jezdit do týhle týdě. A dost! Mám to tady rád a bude to tady ti říkám. Dobře, no. Já jsem si vzal vercajk, takže já ti to tady upravím, to budeš čumět. Ty můžeš zatím rozbalit ten komp a hlavně ho nerozbij. Jo. Tak co dej ty obrazy? Síla technologie. Cítím to! Tak silný, že mi to nasálo, kámo! Prostě jo, HAL 3000! Čau lidi, vítejte u nového videa, dneska si představíme můj nový komp od HALu 3000 ve spolupráci s NVIDIA. Uděláme si tady můj herní koutek, no a protože jsme ve světě 0 a jedniček, tak jsem si pozval tu nejlepší nulu z Liberce. Tohle je ta nejlepší spolupráce, která mohla přijít, protože vy, co mě sledujete už delší dobu, tak víte, že miluju paření her a mám rád Apexy. A tohle je custom sestavička udělaná přesně pro koně, takže já si myslím, že bychom se na to mohli podívat, co myslíte? Kámo! Peťo! Peťo! Kámo, já to nerozbalím sám prostě. No to moc nejde, protože ten stůl je úplně v hajzdu. Silikonu, to má Hans rád, tak ať má radost. A já taky.
můžeme jít dovnitř. Hanzi, pojď se podívat. Takže přátelé, tohle je můj nový komp, custom udělaný pro Anabolic Horse. To je prostě taková bomba. Jinak, tady je to prosklený, přátelé, a tady je tlačítko, kterým se to pouští. A zbytek infa vám řekne Péťa, který za chvilku přijde. Ale fakt v tom je ta Nvidia, 3080. Jo, kámo, největší dělo. Ty hej, tak to mě těšil, že bitcoinové sežerou, kámo. Celá ekonomika. Ale jak? Počkej. Ty Apexy, kámo. Kámo! A ty sežerou hodně, ale mýho času teď. Ale co je tady to za bordel? Jak se do toho leze? Ale budeme potřeba 5 USD dřív už, než jsme si mysleli. Dobře, nebyl jsem na to úplně připravený, ale snad mi to halo odpustí. Nevím, je to v pasti, je to v pasti. Co to je, vole? Aha, dobrý. Tak. Co ten bordel tady? Ukaž mi tu. Kámo, co to je tady? Kámo, tam není grafika. Ale znám jednoho člověka, co si trošku ujíždí na těch osmdesátkách. Ece! Kámo, tam toho není hodně, ne? Proč je to takováhle bedna, když tam polovina toho není? Kámo, a proč tady to má jako zrcátko? Kámo, to je custom na hraní Apexu. No tak, jako já jsem master a hrál jsem na Noťasu, že jo? Teďkom prostě uvidím i ty protivníky prostě a ještě do toho budu mít takýhle dělo. Já budu hrozný predátor, rank 1. Slibu. Já na to napojím ten Noťas, vole. Petře! Ale místa na tam je dost. To napojím, vole. No tak jako prostě není tam ta grafika, kde je ta grafika? Jo, já jsem... Já pracuju! Pojď se podívat! Kde je ta grafika? No, není tam. No, a kde? Já se ti musím přiznat, Hanzi, já jsem... ...procestě mazlil trošku. Podívej, tady je. 3080. On nekecal. Supreme. Proč jsi nemazlil s těma holkama, když jsi tam měl? Holky jsou všude. Ale 3080 ne. No tak pojď tam jako na montovat, nebo já už nevím jako co mám dělat. Dobrá. Šrouby tam jsou, díky bohu. Tak je vyndej, tady šroubky, pane. Vyndej tady šroubky. Tady u něj volá, prosím. Ty povolený jenom. Ať se to nerozpadne ta kysa. Teda jako ona vydrží, jo. To ne... Sundám to. Proč to sundám? Co jste sundám? Mám sundat? Jste měl jít sundávat šroubek. No teď jsem vydal ten šroubek, který jsi chtěl. Hanzi, tohle to je úplnej skvost. Podívej na to. Podívejte lidi, teď vážně. MSI GeForce RTX 3080 Supreme 10 GB. To prostě chcete mít. Čuchy si. Navoň. Navoň tu sílu technologie a jdem to tam narvat. To je prostě neuvěřitelné. Jo. To přátelé, já jsem doteď hrál Apexy na Noťasu, který je velký jak ta grafika. Prostě. Ty jsi vydal jiný šroubky do prdele. Jaký? Tady jsem vydal. No tak tyhle ty. Vždyť si řek. Ty povolený. A tady nejsou žádný povolený. Jo, máš pravdu, já to spal do druhého slotu, to se může stát. Jak to v životě nacpeš do špatného slotu, tak se může stát hodně věcí, ne? Já budu rád, když to nacpu do nějakého slotu. Stejně si vyndal do míšu roubit, vole. Tak si děláš prdě. Nech to bejt, vole, já to je potřebu přidržovat, já si to přidržím sám. Jo, tak ale to tady nezláme, že govodo. Já chci jenom říct, že HAL 3000 ten komp složil fakt dobře, jo. Tohle jsou letarní. Ne, ale jsem hnedá, vole, hnedá. Nebo to strká do špatného slotu. Ne, když jste špatného hrníčku, vole. Tak, šrouby, šroub. Šrouby, šroub, opatrně, ale jistě. Tak. Já už nemůžu šroubovat, šroubuj ty. A ty máš vůří poradky, vole, plný testáku.
Já mám jenom tady to. No to se tam nedostaneš. No, nedostanu. Tak. Vrtni to tam. Podrž mi to tam. Tak. Počkej ještě. To není moc dobře vrtný. Doladím detail. Tak. Ještě to utáhneme. To utáhli krásně. Dobrá. Tak, dáme tam trošku kauty. Šťávy. Nech to tam kam. Ty kokos. Supreme. To je dobrý, co? To svítí! Igrálo! Peťo! Ty jsi se sorové postavlis! Jak to svítí? Tu, čum jak... Čum ten tunel do prázdna! To je jak do prle. To asi nechtěj slyšet. Já neuvěřitelný. A to podle mě jde si na... Ne, to asi nejde, to to, co nevím. Ty kokos, to svítí. Tomogo, a budu těžit bitcoiny teď. Jo, lidi, já chci poděkovat Halu 3000 za tuhle krásnou sestavu, protože já jsem měl na pose stolní počítač před 15 lety. To fakt nebylo hezký, ani vevnitř, ani zvenku. Mě poděkuj, já to dovez. Ty? Jdi do prd***a, jdi připravit koutek, ať to můžem, a můžem jít konečně smažit. Už to mám ready, tak pojď. Pojď mi to ukázat. Pojď, pojď, pojď. Ještě jsme vám to otevřeli, ať si to krásně můžete prohlídnout. A řekneme si k tomu parametry samozřejmě, ať víte, co v té mašince máme. Takže Hanzi, dám ti otázku. Podobně. Jak se jmenuje ten procesor? Ten procesor? Jestli řekneš NZXT, tak ti fuck. NZXT, tohle je procesor, jo? Tohle je vodní chlazení. Kde ten procák? Ten procák je za ním schovaný a máme tam Ryzena 9. 5900X, což je pořádnej procáček, panáčku. To si zahraješ krásně. Když jsem měl já před 15 lety kompa, tak ten procák byl takováhle kostka, vole. Mám měl jedno jádro. No. Nebo dvě, ha? Jedno. No to podle bych si divil, že jsi měl dvě jádra před 15 lety, to bys bylo jak to mám vědět, ty vole? Já viděl, že z toho jde kabel akorát. Grafika. To si musíš pátrat, co tam je? Kámo, tuhle grafiku, to vím já, 3080 od NVIDIA. Tyme, nejsem žádný nerd, ale tuhle grafiku znají všichni na světě, protože to je nedostatkový zboží prostě teďko. Že? Co, řekl jsem to dobře? Jako ženský. No, pro mě. Co kecáš, ty vědy, jsi tady měl takový krásný buchty sebou. A teď jako budeš dělat, že nemáš, jo? Ale ty skládaj kompy jenom. Už to večtu, ty vole. Dál tu máme dvě, dál tu máme HyperX ramky 32 GB RAM na dva, dual slot, takže se 16 až... Sorry. Ty jsi profík. Proč to vůbec čtu, i to jako nezajímá, když tak to najdete v popisku, ale abych to shrnul, máme tu 32 GB RAM ve dvou slotech, takže 16 až 16 HyperX, grafiku už jsme řešili. Plus ještě, abyste si mohli pořádně zahrát, tak jsou tu dvě jednoterový SSDčka M2, takže speedově je to krásný. A teď se podívám podívat, jak se na tom hraje. Samozřejmě, abych nezapomněl, je to jedna ze sestav MCR, mistrovský České republiky, který hrál dělá, což je prostě krásný. No Hanzi, a to znamená, že když budeš fakt dobrý, tak můžeš na mistrovský České republiky ve videohrách. Vždyť jsem teďko jedno vyhrál mistrovství ve stromenech. To nikoho nezajímá! Ty si myslíš, že mám čas pojezdit na nějaký mistrovství, kurva? Já chci hrát jenom! Domova i! Kam bys jezdil? Takže pod mým vedením můžeš být totální elita, ty! Jaký to je vedení? Teď já mám lepší kádečko v Apexu než ty krava, jsem master, vole! Protože to nehraju takovou hovadinu! No tak si jas... Ty půjdeš na mačer, ty p***na! Kdo by chtěl vidět někoho, jak vyhraje v Apexe? Tě to už zapojdi, v Tetrisu taky! Uklidni se už! Uklidni se! Uklidni se! Už se uklidni! Ne! Až sapneš ty varzony, tak se uklidním! Uklidni se! 0-1-1-1-5. Když tam skočí pětka, máš Reutrage! Uklidni se! Tak přátelé, vyzkoušíme si to teď a něco si k tomu řeknem, proč je to tak dobrý mít takhle přeřáchlej komp. No tak to já vím, asi to je jasný, ne. Víš, jak se to hraje, ty, když ti to furt dropuje v PSK, to já máš jak šachy, vole.
No tak na tom, na čem jsi hrál, cítím, že to běželo. No, já taky. Andrej, už se to nese upgrade, jak si ale co, Peťo, ale co ty děláš? Ten stůl je bílej. No právě, moc bílý je vždycky na škodu, musí se to pročlejit. Hned tu vidíš. Samozřejmě, že k takovýhle mašině potřebujeme pořádný monitor, jinak je to zbytečný overkill. Takže díky moc Halu za to, že nám poskytli tenhle ten ViewSonic monitor se 144 Hz. Protože víš, kdo hraje na 60 Hz? Jenom nuby. Ne, spoustu lidí, ale jako je to dobrý potom mít 144. Hned tu vidíte, proč. Tak to jsem ti mohl vzít 30 Hz, vole. A proč nemáme 244? Protože tolik snímku nedáš. I když možná? Let's find out. Protože to je hovno. 240 Hz je za mě hovno. Samozřejmě je to plynulejší, ale v jakých hrách to využijete. 90% Hz, co si zahrajete na téhle grafice, nějakých áčkových titulů, vám nepojede navíc jak 200 snímků ani za hovno. Natož na 300 snímků. A 140... Já jsem hrál na 100 a 100 je pro 144 Hz je ideál za mě. Zbytek je overkill, pokud nebudeš hrát CS-ko, což nebudeš hrát. Jo? Ale kámo, já vůbec nevím, co to plácá. Já slyším jenom 0-1, 1-0-0. Pět. Ty jsi hrubá síla jenom. Tak mi to chyť, ty tady nejsi odstavit. Kámo, proč to děláš takhle blbě? Ty to nemůže dopadnout dobře! Kámo, já se bojím úplně. A když se ho zastane zadarmo, to může spadnout. Počkej, co to je? To je nějaká chyba, ne? To nebude dobrý. Hanzi! Budeš si muset trošku upravit rozlišení. To je možný. No pojď se podívat takhle, budeš hrát. Víte, co to je? Takhle to je, takhle se to bude hrát. To je... Počkej, tohle rozlišení není v Apexech. Ale je, určitě. No prostě uvidíš víc nahoru a víc dolů. To je nadčasový monitor. Počkej, není tam ještě dva k tomu teda? No ještě jeden by to chtělo. No, abys věděl aspoň, ale ve prostřed budeš mít to, no tak ne. No, kdybych chtěl ještě jeden, tak mám instagramový formát aspoň. No, to bych chtělo tři aspoň, ať nemáš ten crosshair v tom černém. Chyť to. No takhle bys to měl, kdyby si streamoval, no ty asi nebudeš streamovat. Přátelé, nikdy nevíte. Chcete, abych streamoval? Warzone. Mám... Hovno Warzone, Apex. Ne, schválně kolik lidí napíše, že chcou Warzone a Apex. Ale lidi chtějí Apexy, já vím, že chtějí Apexy, nechtějí no, Warzone. No jasný, ty Warzone vole. Warzone nikdo neserve. A postižení lidi chtějí, aby mohli chodit. Přátelé, napište do komentáře, jestli chcete Apexy, jestli chcete Warzone streamovat, nebudu. Když budete chtějí Apexy, možná jo. No tak to je úplně hovno. No to není hovno. Hele, já budu točit, když budete chtít, abych točil po... Jinak nebudu točit. No jasně. Potřeba, abys to zakroužil brstama, je to tlustý jak Janko. Učky. To taky kroutíš prstama, víš co, tak... Kamo, co to je za moderní technologie, když to je taky těžko? A tak, Hanzi, co ty ruce, čemu to bylo? Kamo, mě se to nevěděl. K tomuhle momentu, celý život smakal, abys celý to život, abych tady neutáhl monitor. Ještě potřeba... To nejde už, kamo. A no, dobrý. Bezprdele. Tak. Počkej. Důležité je, že utáhne životéku. Jako, proč si dělal to dřevo teda? Jako, k tomuhle jsi potřeboval. Proč jsi k tomuhle? Je to lepší. A k čemu je to jako lepší? Je to lepší, aspoň lidi vědí, že to není jednoduchá práce. No, takže jsi to dal, veš, a ještě je to naklopený také. Takže když si sem sednu, tak vidím hovno. Prosím tě. Ah! Tak. No víš, a můžeš si to nastylovat tam, tam. Dobře, mají to docela. Sice není zakrouhle, zaoblenej, ale to je zadarmo. To není potřeba, proč je to prostě... Nevím vůbec, co je ViewSonic. Tak lepší jak ViewSonic. Takže nestěžujeme si, děkujeme. Je to jakoby strašně hezký, i ten stůl je hezký. A to dřevo si strž do pr... To tady úplně rozbíjí. Prostě ta guma. Guma je na hovno. Tak když ji sundám, bude to v pohodě. Jo.
Bez gumy to chceš. To asi nejistí. Ne, prosím, už to nedokončuj. Jak jsi řekl, tak tady máš. Kamo, přijde ti to hezčí. Měl jsem to tady čistý, ty vole. Než jsi přišel. Drž hubu. Hele, už dones ten komp, já už chci vidět... Co mě za tebou ten deb... Já už dones ten komp, já chci vidět, co to umí. Chceš, co umí komp? Chci! Chci ho zapnout! Ale chci ho zapnout tady! Chci to propojit! Tak si to dones, chci to propojit už! Dělej! Prý! Ty nevíš, co umí komp? Chci! Tak to rozoníme trošičku. To je parádička. Viď? Jsem na tebe pyšný, Hanzi. Jednou třeba z tebe bude. Dobrý, hele, Apex je stažený, podívej, hezká tapeta. Ty vole, můžu už to konečně pazit, ty vole, jo, barzovny, barzovny, jo. Ne, Apexy. Barzovny tam musíš dát. Viděl jsi, co je tady napsáno? No, to jde dolů, hele. Ne, tady nebudem hrát žádný sračky na tom kompu. Ale prosím tě, jak tady nastavím v tom kompu, že když ho zapnu, teď že se rovnou pustí. Teď právě můžeš si zahrát barzovny konečně. Ty do p***, Apexy rozjede každá. Kámo, nebudu... Ale Warzone, ne. To je tak špatně optimalizovaná hra. Kámo, Warzone... Na to potřebuješ takový lego. Warzone jsou govnu, proto to hraješ ty. Tak hele, dobrý, pusně, musím se k tomu něco ještě povědět. Než tady s tou mašinou budeš přežívat, žít, vlastně tu i umřeš, počítám. Tak moc je to výkonný, ale tak ty umřeš do 10 let, takže to je v pohodě. Jo. Kámo, co on má furt, on chce jít na můj pořeb normálně, já nevím. To už asi třetí video, kdy prostě chceš, abych mu chcípnul. Já to nechci, ty chceš ale příroda jo. Hele, takže, prostě, jedna fábka, Pavlisova, měla takovýhle výkon. Počkej, neměla půl čárky, jenom výkon. Hej, to je půl čárky. Dobře. Takhle L-kou uděláme, jakože to tak, je loser. Co? Sorry, teď tady se řeší příklady, nezrzu to. To je jeden výkon fábky. Počkej, to, ono to má tři proměny, jakoby tady ta rovnice, a ale musíš nechat to dělat. Jeho superbáč má superbáč. Ano, superbáč. Superbáč ve barvě, jak je, tak to je power. Jo? Jasný. Tak rozsah ty fábky je takovejhle, rozsah poweru tohle je takovejhle. A rozsah tohohle kompu, takhle, to je počítač, mčr, mám černý jo, raka. 3000, to je 3000 koní, vole, prostě, chápeš? Tady je sice jenom jeden kůň, ale vevnitř je jich 3000. Ale to je jedno, já těch tam několik. Takže prostě, co z toho vychází, že jsi na tom futlík jak Pavlis. Ať už měl fábku nebo ne. A vychází to jako, že když se čteš ty auta, že jsou na tom líp, nebo to už je moc povrch? To se nesčítá. Aha. To je v rámci nakadadahových částic. Zakňaktelu. To se nesčítá v rámci nakadahových částic prostě. Aha. I když by to překračovalo, tak to je... Nejde. A vem si prostě třeba v rychlá zběsile. Kdyby měli takovouhle mašinu, tak polvo je ještě naživu. Aha. Proč? Protože tady s tím chlazením vám kom prostě nevyhoří. Takže prostě, kdyby měli tenhle počítač v novém rychlá zběsile, tak by prostě Vin Diesel nemusel posílat svý bráchy do vesmíru. Bráchy, jo. No. No. Tak rodina. No rodina, samozřejmě. Kdyby moje rodina měla takovýhle počítač, tak jsem šťastný kluk. Ale
Jako on je tam nemusel posílat vůbec. Hlavně tu máme na probrání tři věci. Kašleme na fábku Pavlisovu, ta už prostě je za zenitem. Neschořela ještě. No protože ta poletí do vesmíru chladení, ještě. Vole. Ta poletí do vesmíru ještě. Ale jako se je na dobrý cestě, aby schořila. Ta se snaží o to, no. Nemyslím jako ála, ale ona taky schoří, ta je zbrzavá, ta schoří. Ta už schořila. Tu fábku, protože s ní jezdí. Ale ta fábka, kdyby si jim řekl, že máš fábku, tak tam nemuseli letět ve Fiatu, nebo v čem to tam letěli? Mohli letět ve fábce? Já nevím, v čem to tam letěli, ale jedno, pojďme se k tomu. Nabarvili to, vole, k tomu. Lakem do vesmíru. Prostě to bylo za hovno, ten film. No. Teď ale musíme pořešit ještě dvě věci. Máme tu za prvý 144Hz monitor, o kterým jsem teda říkal, že stačí. Ale k tomu se ještě dostane, až budeme testovat Apex. Ale 144 Hz, co ti, jak ti to přijde, je to plynulý, viď? Na tom času si neměl určitě 144 Hz za tu cenu. Nebo... No, myslím si, že určitě ne, jakoby ptáš se mě něco, co nevím. On to neví, takže proč se tady na to ptám. Ale prostě spojení tady tou s grafikou, tak většina her prostě bude plynulý. Jako ty nejnovější, s tím, že tady to je rozlišení 2K 1440p, což je úplně ideální rozlišení podle mě na tady to. I 4K zvládnete krásně, pokud vám bude fungovat DLS-ko ve Warzonech, což mi nefunguje bohužel, ale jinak funguje dobře, jenom na mým kompu ne. Takže si hajzl a stáhni si ty Warzony, ať to můžeme testovat. Nevím kvůli čemu, ale stáhnu je teda. No, pokračujeme dále, monitor má hezký barvy, ten s tím jsem spokojený, to nemusíme řešit 144, co otestujeme. Dobrý, fábky, nefábky, pak tu máme druhou věc, NVIDIA Reflex Low Latency, víš co to je samozřejmě? Samozřejmě vůbec. No, tak to si názorně teď předvedeme. Tak Hanzi, teď názorně ukážeme smrtelníku, jak funguje NVIDIA Reflex Low Latency. Na, tady máš šípy. No, můžeš střílet. Střílet? Tak, podrž si to. Nebudem potřebovat, protože žádný šíp neprojde skrz. Hele, dej si to na hlavu, postav se. Vyzkoušíme to, jestli to funguje teda. Tak jo, Peťo, nehybej se. Tak, to je ono, usměj se. Low latency v praxi, přátelé. Ale to není možný, že jsi to chytil. Ej, stoj. To jsi nemohl chytit tady to prostě. Vždyť jsem ani nemířil. Poslední šíp, jestli ho chytíš prostě, tak hold, budu muset říct, že to fakt funguje, ten NVIDIA Reflex. Easy, vole, díky NVIDIA Reflex Low Latency máte menší odezvu, než když kliknete na tu myš, takže vám to může zachránit prostě život, ten výstřel. Takže vemte si, kdybych to já teď měl vyplý, tak ten šíp nechytnu. Ale s tou low latency bych ho chyt tady a bez té latency bych ho chyt tady. Jednodušejc, prostě když na vás vyběhne NMAX poza rohu, tak chcete střílet co nejrychlejš. Je to o setinách prostě, takže i pár těch setin, který vám zachrání ten NVIDIA Reflex Low Latency, tak se prostě hodí. Kdo dřív střílí, ten dřív žije. Teď si to ukážeme, když je to vyplý. Takže kdo dřív střílí, ten víc killí. Hanzi, počkej, co to dělám, to není dobrý nápad. Chápeme se už, jak to funguje? Jasně, chápeme to. No, něco tak jsme ho naučili, to je dneska úspěšný den. Jinak, NVIDIA Reflex Low Latency samozřejmě na řadě 3000. NVIDIA samozřejmě potřebujete, takže pokud jí máte, tak se máte. Teď jdeme na FPSka. Proč je důležitý mít víc FPS? Co Hanzi? To není tak těžký. Že ne? No ale tak to vím trošku, no, když jako nehraješ šachy, tak je potřebuješ, ne? Jdeme si to vysvětlit. Dobře řeč. Ukážeme divákům vlastně, proč je lepší mít víc snímků než míň. Což by měl vědět snad každý, kdo má trojciferný IQ, ale co my víme, kdo se na tebe dívá. Teď tam samý lidi všichni cvičej, to je jedno. Teď si ukážeme, jak hra běží na 25 snímků. Takže běž na 25 snímků. Bylo to poznat? Ano! Bylo to docela dobrý, bylo to takový 24,9 jako filmových na tvodě. A teď ukážeme lidem, jak to běží na 50 snímků broučku. Tak utíkej, takže 50. Ready, set, go! Dobrý, jsem tady. Dobrý, broj v pare. A teď vám ukážu, jak to běží na 100 snímků
a víc. A já to ukážu, protože Hanzi, co si budem, ty jsi na 100 snímku ještě nic nehrál, jo, takže nemůžeš vědět. Takže... Chápeš? Ale, to bylo to nejplynulejší, co jsem kdy viděl. Přesně tak, přesně o to mi šlo. Dobrý. Čím víc snímků, tím plynulejší hra. Samozřejmě rychlost je furt stejná, ale plynulost je krásná. Takže kdybyste natáčeli let's play, gameplay, tak si můžete krásně zpomalovat záběry potom. A co ty ten komp máš reálně? Víš, kolik budu muset nahrát reálně videa, abych tam chytil ten kill? Rozumíš, já prostě nejsem jakoby... S tím, když pojedeš na 30-bitrate na Nvidia samozřejmě, Shadowplay, teda Experience momentálně, což je nejlepší program na nahrávání, miluju ho, používám ho furt Nvidia, pošlete mi tak nějaký kompresím, já bych taky čelo kuro. Ale tohle je moje video, moje... Ale dobrý. Takže prostě, když teda chytíš na 30 bitrate, tak máš nějakých 6 giga na půl hodiny, což je na hodinu 12 giga, takže 120 giga, 10 hodin, 1200 giga, 100 hodin, jsi třeba na 140 hodinách záznamů. To tam dáš aspoň pár kilo, ne? Pavlis, přeložíš mi to, prosím. Jdeme vyzkoušet, jak to běží. Ty si mu řekl, že jsi úplně levej a on to nepochopil. Ne. Vidíš, jak ti věří? Ne, on to nepochopil vůbec. No. Ne, ale může nahrát přes 140 hodin videa. A když se sníží bitrate, tak ještě víc. Jdeme to vyzkoušet, ať víme, kolik to je snímku. On to nepochopil! On to nepochopil! Jdem. Tak snad na 140 hodinách dáš aspoň 10 kilů. No já doufám, vole, já doufám. Dobrá, FPS máme vyřešený. Samozřejmě v rámci prostě černobylské smlouvy z druhé světové války. Tak víme, že víc výher, víc FPS. Obraz. Ještě rozložení hvězd není vždycky vhodný a Battlestar Galactica neprolítne hvězdnou bránou. Ale co je důležitý, více výkonu, více výher. Je to více FPS, ale já jsem se to upravil, Nvidia. Jo? Budete s tím v pohodě? Budete muset. Čekej, nastavení. 1440p rozlišení, field of view na plný. Nvidia Reflex máme za play i s boostem. OK, všechno máme na vysoký, tak to tam zapni. Kouknem se, jak to poběží na úplný extrém. Hele, Petilko, já ti to trošičku ukážu. Jak se to jede, protože ty jsi to dlouho nehrál, víš hovno. Tak ten jump ten, ty tak vidíš? Mě to nezajímá. 40 FPS je dobrý, je to naplný, je to kompetitivní hra, takže když si stáhneš detail nějaký nepotřebný, což stejně si podle mě stáhneš, protože chceš mít lepší visibilitu. Teď máš 200 snímků po dopadu, ale kámo. Jo, ono kdyby takhle běžely plynulé warzony, tak tady nejsem. Za tohle tu jsme mě... Pojď, skoro mrtvej, Hanzi. Ale jo. Dělej za to. Počkej. Kámo, já jsem tady zase solo, protože to hrou prostě s randomákama, vole, který jsou perlevý jak debil. Ale jsi mu snad. Ne, Hanzi, to je hrozný, jak to hraješ. Tak ponocné, já myslím, že to umíš líp. No kámo, tak asi když je tam 6 týmů prostě, já to neumím hrát prostě normálně s lidmi, kteří to neumějí hrát. Ale aspoň to má přes 150 snímků většinou času, tohle. Normálně to je masakr. Hlavně ono to teďko je to na full detaily, což prostě je masakr. A vlastně má to konstantně nějakých 140-150 FPS. Jakože nedropuju, protože já když jsem to hrál, tak většinou kolem nějakých vodopádů nebo takhle strašně dropovalo. Prosím, pojď dát jeden kill, první kill, ať tady odpaníš tu mašinu. Kámo, já když prostě normálně skočím někam, já jako nedokážu se vás zbraně, ale prostě to super nadomentál, tak jsem v taký zóně, že bych normálně jako sundal radši. Nemusíš pospíchat, vem si gany a něco zabij. Ať máme aspoň nějaký gameplay, který si nevím stydět. To se stydí. Ale broka, vole, no, ty vole, to je mastiff, on je na zemi už, jo. Jo, mastiff se nehraje už. Vidíš to, co to prostě hraju zase s nějakým šupinem prostě. Máš 180, 110. Mám prostě na 144 snímků. Takže to možná beru zpět, tady by i ten 200 Hz monitor. Jaj, to je problém, už si jdou pro něj.
no, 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 no. Já to nemůžu hrát. Půjď se k tomu. Já to nemůžu hrát, já mám ty vole senskou úplně nějakou špatnou. Ukáž, prosím tě, já to zkusím. Mně to nejde vůbec. Já jsem teď nabustil prostě FPSka na max, protože jsem stáhnul všechny detaily na low. Kromě rozlišení, tak uvidíme. Tady se vezmu Pathfindera, to je můj oblíbenec. On si vzal zrovna ten hajzl? Tak schválně jak dopadnem, kolik bude mít frameů. Já nevím kam jako mám letět. Tam to skáčeš, tam nic není vole. No to seš v hajzlu už. Tak tohle, když mi udělá randomák, tak bych ono má pro kop z díny radši. Ale máme 270. Haha, 250 frameů. Co? Ty jsi snížil ty tu, jo? Jo. Hele, nezavírej. Kámo, 250 frameů, to je... Já nevím, ty krámo, to je skoro trojnásobek toho, co to je normálně. To není možný, ne? Tak víš co, kámo, ty jsi skupoval noťas na World of Warcraft, ne? Kámo, já jsem si kupoval noťas, abych si tam mohl ve Worldu psát faktury. Ne, ty jsi přece kupoval na Vovko a až jo, pak jsi začal hrát Apexy. No jasný, protože se mi narodilo dítě, tak jsem prostě už na Vovku musel radši smazat. Ale, už tam jedu, už. Kámo, zabiješ někoho nebo prostě si skočil na konec mapy. Už tam nebežím je pomoct. No, tak jsi si vzal repeater, prosím tě, víš co to je repeater? Trefíš úplný hovno s tím repeaterem. Má to Honzi, víš jak se pojď. Třeba někoho najít, víš co, jak to funguje, jo, mezený krv se z toho vyskakuje. Jsem nevěděl, že jo, to není mé chyba. Kámo, tu dohraje, že play bot? Zrovně. Bacha! He! Animáci. Jsi přesný věc, co máš. Jo. To je takhle. To je blbost ta hra. Kámo! Je to m***ka, nebudu to hrát, vole, kdyby tam byly Warzony. Jedeme, Pavlis. Kámo! Více FPS, vole, více výher možná, ale pořádný hry. Kámo! Když lidi ho znají, protože hraje, on to hraje jako úplnej debil. Já to hraju, protože mě to baví doplňkově. A ty to hraješ jako úplnej debil a ještě streamuješ. Co jsem? Měl to hodně FPSek, hodně. Kdy... 250 frameů to měl? Blítalo to kolem 200. Tyhle masakr prostě. Sama, jako... Ale jsme furt na 2Kčku, na Full HDčko by to podle mě jelo klidně na 270. To byla jeden čas dobrá. Ona je dobrá furt, ale... Ale ty ne. Já jo, vole, ale ne, když mám píky proti sobě. Píky blinders? Jo, kámo, tak ty skočíš a máš P20 zeny. Borec skočí a má lombu. Druhý borec skočí a má píky. Víš co, píkem ti dá hit za 90. Skončil si prostě, protože nemáš brnko, že? Píky a pikabu. Brko. Brnko! Brnko, vole! Brnění. Co to je za zbraně tam, vole? Brka a píka je. Brnko, kamo. Takže jestli chcete kompa za 100 litrů na Apexy jako tenhle, tak jednoznačně HAL 3000. Teď má 300 frameů prostě jako na Full HDčko. On, ten rozdíl Full HD 1440 není takový velký ve snímkách, protože na hraní na Full HDčku je tohle overkill karta prostě. Možná milu hovna, nevím. Ale furt vím víc jak on, takže tak. No, ten tam byl rychle. Tyjo, profesionální práce obočí. Hele, důležitý je, že tam jsou ty snímky. Kámo, snímky tam jsou, ale aim tam prostě není. Kámo, to je jak kdybych normálně hrál úplně novou hru a vůbec jim prostě to nechápu. Jeho mozek nezvládá ty snímky navíc. Ale určitě mi sledujte na IGčku, protože teď vím konečně, jak se to nahrává, takže to budu nahrávat. Pavlis vám z toho střihne prostě nějaké úplně mordory, killy, tyhle to nepochopíte vůbec, jak to hraju, ale teď se musím trošku rozehrát. Ty hry se teďko nedařily, protože prostě musím se na to zase zvyknout, ale mám strašnou radost, že mám toho kompa. No, radost. Teď se nemůžu už vymluvat na to, že prostě, chápeš, teď už musím prostě být fakt dobrý, no. Teď už se nemám na co vymluvit. Což jako by není úplně výhoda, ale stejně mám radost, že toho kompa mám, protože teďko prostě celou noc nepůjdu spát a budu to trénovat. That's the spirit! První win, který dám, samozřejmě na této sestavě, dám na IGčko. Ano. Tak to je dobrý. Takže sledujte Hanze a ověřte si to, protože když tam neuvidíte do týdne win, ale do týdne, to je pojďme.
To bude za rok tehdy. Ne, to je v pohodě, jako já mám hodně vinu, jo. Jo. Horší je, kdybych třeba řekl, že Raigečko dám svoji první 20 bombu. To by tam mohla být třeba to, ta fotka až tak za 5 let. Jo, to se mi jako nedaří. Co chceš, jako kolik vinu? Já mám hodně vinu, kámo. 600 vinu máš, jo. Kámo, já mám dvě KDčko, vole, co ty? 600 vinu z 25 000 her. Tak ty jsi dobře potahná, m***a. 25 000 her, jo. Ne. 6700 her mám. 9% win rate, to je docela dobrý, toho musí tahat jak svině, když má KDčko. Ale ty taháš hovno, ty debile. No, tví kamoši taky, vole. A já díky moc Halu 3000 ve spolupráci s Nvidii, že mi dali tenhle komp. Díky, borci. A vy? Dva? Jděte do prd***. A já musím jít trénovat. Proč já? Počkej, co? Vy jste furt ve vejtahu. A proč jste... Kamu, tam čekaj, co? Já tam pošlu Hanze, jo? Jo, oni jsou ve výtahu, běž tam prosím tě. A ne, počkej, já jdu. Ale tak oni chtěli se nevidět, spíš tebe, víš? Ne, kama, já chci pařit ještě, jako, to jsou tvoje buchty, jako jsi tam sám. A tak teď víš, že já si... To je jedno, prostě, prosím, zkoš tam, ať ti to zatím nastavím, ať ti to běží ještě líp. Kama, já... Žádný FPSka, pak můžeš pařit klidně, jenom běž prostě říct, ať jdou už. Jo, fakt, Petře, ty vole, prostě já musím furt dělat za tebe něco. Díky, Janzi, jsi nejlepší. Od radost. S tebou. Jsou ve výtahu až, jo? Ne, Petře! Ne! Nejdu tam, prosím. Prosím tě, v klidu. Ne! Jsi viděl! Viděl jsi je! No. Jaký to jsou kočky, já se bojím. A ty jsi jaký vědomí? Kámo, já nemám to sebevědomí takový jako ty, prostě já... Ne, to zvládne. Ne, já tam nejdu. Máš kompa za 100 000, ty můžeš mít sebevědomí, jaký chceš. Běž. Holky. Petře. Hanzi, já tam jdu nainstalovat nějaký pořádný hry. Tak zatím počkej. A smažem ten debilní Apex. Čau. Nebo bych si možná zaklínače nebo něco takovýho. Něco lepšího, víš? Mazej do prdele zatím svým, vole, odcasem. Budu se hrát pár zóny sem. Počkej, jak vím, odcasem, kámo, když jsme sem přijeli spolu, ty tady... Mazej. Peťo. Já. Hanzi! Jo, já jsem debil, teď jsem dostanu dovnitř ani jeden. Kamo, ale on je u mě v bytě.